No, dobré. Jde? Jako aby dvě zaraz? Jako nebo... Jo, nemůžu, už se to natáčí, jo? Takže v minulém díle jsme řekli, že budeme s kakao, takže jdeme na to. Je. Tak už sám, jo? Jo, 2. A prsky na druhou stranu. 1. Teď. Nejde poutnout. Ať to není všude to kakao. Ať to není všude. Padni. Ježíš, viděla té kraviny. Kolik to? Na bez sliny. Jakube, ty jsou ustřelený, že? Musím vylizaný. Jsi taky vylizanej. Máš to spolknut. Jo, bude jo. Máš to spolknut, jo? Co? Jsi si po... Mám černý jazyk. Úplně. Můj to zase stopni tím, co jsem to. Tak